Užili jste si hezkou sobotu a to nevíte, že to nejlepší teprve přijde. Napřed Top Star a pak Bojard, ale pěkně po pořádku. Hezký večer. Pojďme si neskromně říct, že Praha konkuruje Římu, Milánu i Paříži. No i je to tak. Náš Fashion Week je rok od roku velkolepější. Kromě přehlídek nechybí ani speciální akce jako Shopping Night v nejluxusnější pražské ulici. A ne, nic jsem si nekoupila. A teď už k pevnosti Bojard, která už dnes startuje na Primě. Jakub Prachař je prvním kapitánem, který bude mít tu čest vést svůj tým za vítězstvím. A že to nebyla úloha jednoduchá, se přesvědčte sami. Já ve studiu vítám dalšího z odvážných, který vstoupil a soutěžil na pevnosti Bojard, Davida Krause. Davide, ahoj. Víš vážně tak rychle, jak tvrdí Jakub? Je železa z kamene, všechno je spatinovaný, zrezlý. Je to snad ještě krásnější než v té televizi. Co bylo pro tebe nejtěžší úkol? Vody, takže tím jsem se schlazoval v tom záchvatu a to chtěl rvát silou a dostal jsem se tam do úplného amoku. Kdybys měl tu šanci, tak nechal bys, nebo šel bys si znova do pevnosti a zopakoval si za návštěvu tady u nás ve studiu. No a na díl s Davidem Krausem si musíte počkat do příští soboty a ještě předtím si s námi můžete zasoutěžit o 3 vouchery na únikovou hru Puzzle Room ve stylu pevnosti Bojard. Tam ale nebudete namáhat své svaly, ale mozkové závity. Jestli je pro mě někdo hrdinkou dnešního dílu, tak je to Hanka Kynichová. A pokud máte stejnou fobii z hadů jako já, tak pochopíte proč. Být mladou hvězdou je určitá zodpovědnost. Kromě toho, že fanoušci svoje idoly obdivují, tak se jimi i inspirují. A to včetně módy. Monika Bagárová a Albert Černý tak musí mít styling v malíčku. V centru Prahy probíhá celý víkend historicky první vlasová show pod širým nebem. Na her maratonu se můžete nechat ustříhat nebo si nechat na hlavě umotat podobnou nádheru. A co je nejdůležitější, přispějete tím na dobrou věc. Teď jedna smutná zpráva pro fanoušky Selena Gomez. Zpěvačka zrušila evropské turné, ve kterém byla plánovaná i zastávka v Praze. Důvodem je prý vážná nemoc, kterou provází úzkosti a deprese. Selena se fanouškům omluvila s tím, že si potřebuje odpočinout. Pojďme dál. Váš milovaný Láďa Hruška se po prázdninách vrací v plné síle. Celé léto čerpal inspiraci a hledal originální kutilské nápady, které vám bude pěkně dávkovat ve svých vychytávkách. Hoj. A teď už konečně první Češi vzůru na pevnost Bojard. Držme jim palce. Hezký večer.